小指。Nazdar Betečko, čagos. Ty vlastně nějaké nachcípané, ale tak pohodička, kámošu. Co u tebe? Zítra jdu do armády na další kolečko. Tak uvidíme, kam se to posune, no. Co u tebe, pane? Teď jdeš na noční, nebo už jsi začala, jo? Už jsi začala asi, věď? Tak kamaráde, tak to chce vovenko, no, aby ti to utíkalo. Jo, v desíti až. Nazdar, kámošu, nazdar. Jak se máš, příteli? I don't remember the exact moment I wrested control. Pardon, kamarádi, já jsem nějaký nachcípanej. Tondo, moc krát ti děkuju, kámošu. Hele, ty máš 24 měsíců, ty vole. Tak to už ti musím fakt koukat udělat nějaký ten, ty vole. To je bez diskuze. Jo, já jsem se nakonec rozhodl. Pardon, já se omlouvám. Že pojedu tu Rogunku, protože přece jenom jak tady World PvPčko hodně frčí. Ono takhle, s tím Hunterem je World PvPčko fajn. Když jdete proti někomu, kdo tam taky XP. Jo, o to žádná. Problém je, že tenhle klasik, že tenhle... Problém je, že tenhle klasik server, tady to teďka zrovna není ten, já vám to řeknu, až to tady dorazíme, jo. Ty vole, takhle se k němu v životě nedostanu, kámo, musíš drát na druhou stranu, abych se k němu dostal. Takhle se k němu v životě nedostanu, Tierin. Ty vole. Kdyby se jako zdrhal. Takhle se k němu v životě nedostanu, nemůžu ti pomoct, vole, mě vidí, ale... Zachránil život za minutu 12. No, když takhle potkáte svůj level, tak to je v pořádku. To je prostě jakoby PvPčko, od PvPčko. To k tomu patří a žádný problém. Jediný problém je ten, že jak tenhle server už je dávno v fulzovkách se Zenitem, to znamená, že už jsou všechny fáze v běhu, už jsou otevřený všechny raidy, tak ty high levely se nudějí. Fakt se nudějí. A 99% World PvPčka při XP je bohužel s 60kama nebo s extrémně vysokýma levelama. Například tady mezi Barents a Stone Talon Mountains, tak jsou dvě NPCčka tady, dávají questy na vstup do té zóny, tak tam dávají prvních, já nevím, 5, 6, 7 questů. Celý den, fakt nekecám, celý den, je tam 55 Roguna, jmenuje se Ninja Warrior, je to Night of Roguna 55, celý den tam je. Stojí tam ve steltu, čeká, až se někdo přiblíží k tomu NPCčku a zabije mu ho před ksichtem. Takže tam vždycky 5, 6, 7, 8 hordáků low levelu čeká na respawn. Plus samozřejmě, kdo se vrací z hor, tak už je PvP flagnutej, to znamená, že on na ně může útočit a taky je samozřejmě zabíjí. Že? No, takže takhle to jako vypadá povětšinou. Já jsem třeba chtěl jít do otevřít si lítáka tady v Thousand Needles a tady u výtahu mrtvý NPCčka questový. A mage prostě mě tam do nekonečna do kolečka mě tam pořád prostě dával pořád ten, dával mi tam šíp a furt dával jakoby bombinu.
Čají těch práce Kačenka, to zní velice solidně, kamaráde, bych se nechal líbit. Ahoj Blueberry, čau čau. No hele, já jsem si říkal, že si zasloužíte jako lepší rozloučení, než... Já jsem se, jako ten rozloučkový stream jsem dělal neplánovaně, to znamená, že tady nikdo nebyl, že jo, a já si myslím, že by bylo fajn to jako naplánovat. No, podívejte se, jo, tohle tady potkáváte jako permanentně, no. Jako někteří vás třeba nechají bejt, jo, ale nebývá to zvykem, většinou po vás hnedka jdou. A strašnou radost jim dělá kosit vás při questech, nebo kosit přímo questovým NPCčkám. Alergie jak svině. To mi nějaký taky na mě leze, ale to teďka, jak je mi zle, jak to vůbec jako nevnímám, no. Chce to fresh, no, to je pravda. To je pravda. Ale jako já se tě, jako mě to baví, protože když odmyslím tady ty high levely, co se jako nudějí, tak je to super, protože jakoby sekáme se tam prostě s těma low levelama navzájem, to je jako bezvadný. Problém, že do toho strašně často zasahujou ty high levely a to je jako o ničem, že jo, to s tím prostě nic neuděláš. Takže to jako trošičku kazí, ale až budu na maximálním levelu, tak jako od PvPčko, i od PvPčko si chci užít, no. Si teda do té doby jako ještě bude ten server fungovat, no, je otázka, jak to teďka s tím zahajbe ten Fresh HC, no. Ahoj Kačenko, čauky, omlouvám se, jsem myslel zase tvoji zprávu a jsem fakt bídák. Jak pak finishuje zkouškový? To si pič, kámo, že chytneš slinu, my vovkaři jsme odsouzený na doživotí, jako. Jako dneska ráno docela divoký probuzení, ráno jsem vstal, vypnu režim letadlo na telefonu a první co mi naskočí je, že vole v 5 hodin ráno si mi udělala nějaká platba, asi jenom 600, ale tak jde o princip, nějaká platba. Prostě úplně nějaký halus tečka, druhý halus, vole, něco, divná stránka. A jako to nebývá zvykem, ale je tam napsáno, vole, v případě dotazů odpověď na tento mail, což jako většinou jako nemůže odpovědět na ten mail, že jo. Tak jsem odpověděl, říkám, hej, jako what the fuck, za co to je a prostě jako vůbec nevím, co se děje. Přišel mi na to okamžitě, vteřině mi na to přišel e-mail, že prostě nějaká chyba v překladu, ať použiju tento odkaz pro překladatele, ne. A já úplně říkám, pičo, co to je za skem, vole, samozřejmě se na nic neklik. Hnedka volám do banky, říkám, no hele, tady v 5 ráno mám tuhle platbu, vole, nějakých 619 korun. Vůbec netuším, co to je, nic jsem nedělal, nic jsem nekupoval, nic jsem neobjednával, prostě co se děje. A oni, no jo, to je na dálku přes kartu, tam mají byly zadaný údaje z karty a potvrzení přes telefon, ty vole. Říkám, okamžitě zablokovat kartu, oni, jo, to je jasný, hnedka blokujem. Tak jsme zablokovali kartu, ty vole. Typka, že tu platbu reklamuje, že jako případně by to vyřešili, že by mi ty peníze vrátili. Ty vole. Vystavili mi novou kartu mezi tím, já jsem si předělal v hodinkách novou kartu, všechno v pořádku. Už jsem byl v podstatě na režimu nový karty, stará jako takhle zmizela. A nakonec mi psali maila, že jsem kokot já. Že to bylo jenom poloskem. Že jsem si 2. června, ty vole, zaplatil 19 korun, za 19 korun na internetu, ty vole, službu, nějaký online web, jako tvořič CVček, já jsem si vytvářel oficiální CVčko, že jo, kvůli práci, tak jsem si zaplatil to a tam někde dole, ty vole, malým písmem bylo napsáno, že od teďka mi budou strhávat, ty vole, prostě nějaký prachy, ne. Takže to jako byl takový poloskem, jakože prostě toho jsem si nevšiml, měl jsem si toho všimnout, jsem prostě retard, ale nebylo to tak vážný, že by mi jako někde někdo zčeknul prostě moje údaje na kartě a tak, no. Nicméně karta už neexistovala, já jsem jim i řekl, ať mi tu novou ani neposílají plastovou, že prostě já mám prostě v telefonu v hodinkách všude, tu plastovou už ani nikoho nepotřebuju. A mám prostě novou kartu, no. Nemuselo to být, ale velice rychle to vyřídili, bylo to docela fajn, takže jako v pohodě. A myslím si, že je lepší být jako v tomhle případě zbytečně opatrnej, než se nechat potom třeba vybílit, no. Hlavně já si nechávám na účtě fakt jako málo peněz, jenom prostě na pár dní dopředu. A jinak všechny své peníze mám přesunutý do jinam prostě, kde to můžu takhle ve vteřině si přesunout bezplatně, ale není to k dispozici prostě, takže kdyby mi tam někdo vlez, tak mi to prostě nemůže zčařit, ty prachy. Takže snad to mám safe, no, ty vole. Ajš, kaš. Dobře asi.
Hele, kámošu, co to? Co ta koloudačka? Kdy to teda spácháte? Nakonec, domluvilo se to tam nějak? Já jsem teďka vůbec neměl možnost to pořádně sledovat. Je to po tom parníku teda, nebo jak? Koukám, jestli to je teda po tom parníku, jestli jsem to správně pochopil. Kámo, já jsem teďka před smrtí, ty vole. Já jsem rád, že jsem rád na to, že abych sledoval chat, ty vole. Koukal jsem samozřejmě a pochopil jsem z toho asi, že to je teda po parníku, ale... A nebuď jak ženská, ne? Odpovídej mi na otázku otázkou. Počkej, 24 je parník nebo není parník, já už jsem to taky tyhle celý. 24 je, jo, sobota, takže to je parník, viď? Nice. Jo, to je 23? Yikes. OK. Tak jo, tak to bude zabijácký víkend, no. Jo, to už chápu, když napíšeš 24 a 23, tak to už pochopím, že to je sobota a pátek. No každopádně, já mám zítra ráno druhý kolečko pohovoru, co se týká armády. Už bych měl dostat termíny na zdravotní prohlídku do nemocnice UVNky. Spolužačka tam byla dneska a dostala 27. Takže taky počítám, že ke konci měsíce nějak bych se tam mohl taky dostat. No a pak už se na ten psychotesty fyzický, no a pak už bych mohl to, no. Takže budeme muset potom vymyslet nějaký goodbye streameček, abychom to nějakým způsobem oficiálně a důstojně uzavřeli, no. Protože nechci jen tak jako zmizet ze dne na den. A nazdar, že jo, to prostě nechci. Takže to musíme pak nějak spáchat, no. Jo, to bude 100% nějaký víkend. Ten víkend, pátek nebo sobota, asi teda sobota. Za mě taky jako v pohodě. Takže to, hele, já počkám. Jak to dopadne v armádě, abychom věděli, jaký datum je to goodbye vlastně. Jo, se může stát, že prostě jako jestli nastoupím v říjnu, ty vole, tak si myslím, že do té doby asi můžeme nějakým způsobem fungovat. Uvidíme. Jako já jsem se na to chtěl vyprdnout už nějak na konci toho minulého týdne, že jo? Nebo nějak zkraje tohle, už mě se ztrácím v těch dnech. Protože prostě jakoby, jak jsem se 14 dní učil na ty státnice, tak to prostě umřelo, že jo. Tady podívejte se, máme tady 4 lidi. Já vám teda děkuju, že jste tady, ale prostě totálně ten stream umřel, což jako chápu, to je logický, prostě algoritmus je algoritmus, prostě po 14 dnech takovýhle masakr. Že prakticky tu nikoho nemám, nevydělává to ani korunu, ale baví mě to. Takže proto jsem tady prostě i s váma čtyřma, protože prostě já jsem tu za hru zapnul a říkám, ty vole, Rogunka, tohle, krásný kvestíčky od PvPčko, prostě chci to s váma sdílet, že jo. A i když jsme tady jakoby jenom ve čtyřech, tak jsem si říkal, her god, ty vole, prostě já nemůžu jen tak jako skončit jako beze slova přece za celou tu dobu, že jo. To prostě musíme udělat aspoň nějaký farewell streameček, že jo. Takže uvidíme, na kde to vyjde. Nemysluj, ty vole. Yikes. Skandálníku. Tak to mě těší, kámošu, to mě těší. A kdo to byl třeba, jestli jsem ho znal třeba? Před 2 lety, jo, tak to už bylo poklad, to už klasik byl v nějaký fázi. Před 2 lety, ne, vlastně, jo, vlastně, jo.
Stěl na YouTube, to nevadí. Nebyl to Jokovi, no, tak to vím, to vím. To vím. To jsme se o něm vlastně už bavili, no. Já jsem na něj koukal, no. Akorát jsem vždycky hrozně roz z toho, jak ty vole, než se k něčemu, on zapl ten stream a teďka jako než se k něčemu rozhoupal a hodinu vytvářel postavu a to vždycky strašně sralo. Ale taky jsem nekoukal rád, no. On pak začal ty autobusy, že jo, točit. pak už toho Vovka, pak už tam toho Vovka nebylo, no. Ne, já ho měl taky rád, já měl taky rád, jenom prostě jsem radši koukal na ty videa zpětně, protože tam byly jistý fáze, který jsem to, ale bylo vidět, že se to jako vychutnává, že se to užívá, že ho to fakt baví. To bylo jako sympatický. To já ho, chraň Bůh, vůbec nehaním. Právě nezačal klasik, a to jsem nějaký říkal, asi nezačal klasik. A já jsem začínal teprve streamovat, úplně nula. Tak jsem mu psal, jestli by nechtěl zapařit společně nějaký streameček a tak, že jsem si začátečníkal, že bych s ním akorát zapařil. A on mi na to neodpověděl, no, jenom si to jako přečtěte. Krávavka přišel, to jsem jako já, jo. Každopádně tě zdravím, přeju hezký večer a lepší první zprávu jsi napsat ani nemohl, čověče. Když tak říkám, jsem na chcíplej, tak uvidíme, jak dlouho vydržím. Chtěl jsem vás hlavně pozdravit. Hlavně vás pozdravit a... Co z toho bude nebo nebude, se uvidí. Chtěl jsem vám ukázat, že Rukunka má trošičku progres teďka. Fuck. A vysvětlit vám, proč jsem se rozhodl nakonec pro tu Rukunku, no. Já dám samozřejmě záznam, jo, nahrávám. Já dám samozřejmě záznam zase na YouTube, to je bez diskuze. Že nevím, jestli mám zaplý vůbec příkazy. A nefunguje mi chat. Proč nemůžu psát do chatu, what the fuck? Jo, tady máte když takhle odkaz na YouTube, dávám vždycky záznamy. Ty vole. Botičky, ty bys zrovna potřeboval paju na AOE farmu teďka, no. Jak jsem si udělal samozřejmě Warsong botičky, to je bez diskuze za Rogunku, to je povinnost. To je samozřejmě povinnost. No, jak tady to samozřejmě jako tím, jak máte k dispozici aukci. Já teda na aukci moc nelezu, koupil jsem si tam opravdu jenom něco malinko, ramena možná. Jo, ramena jsem si koupil. Protože mám tady tak akorát jako na mamuta teďka, takže prostě není důvod utrácet zbytečně peníze, když to expení docela jde. A ty věci jako fakt vyměníte, no. Takže není potřeba to hrotit. Já bych tady chtěl počkat na toho médiu, abych ho eskortnul. A ne takzvaný escort service. Pať. Tam vidím, že ještě jedna ta čárma. Čekaj, bude asi rozumnější. Asi rozumnější se ho sem vytáhnout. Vždycky je rozumnější se ho vytáhnout. Teda pokud nejsou blízko děti. Zapnul jsem schválně i voice na to, na Discordu, kdyby přišel Štuky. Se k nám může připojit. Yikes. A to funguje jako normální truhla, jo? To má naláká. To bych měl jako cheap shot, no. Tak jinak už jsem udělal ty první questy tady v tom, tady v Saučoru nebo jakoby v Hillsbradu. Udělal jsem komplet tady tu pičovinku, udělal jsem komplet tady to. Udělal jsem Elixir of Agony, ale tady ten poslední část je tady. Už tady mám vysoký questy, udělal jsem si tady prostě lockpicking, to je jasná páka. No teďka chvilku Ashen Vale, pak ještě malinka to,
Pak ještě malinka to asi uděláme něco tady. Jo, tady ty questy za chvilku taky skočej. No a pak se vrátíme zase sem. Uděláme tyhle drobnosti a skočíme do Araty lomeno do STVčka. Tam jsem zvědavý, jak to bude vypadat, protože jsem tam přišel jako Alík, tak tady v tom kempu... Oh, tady v tom kempu bylo třeba 500 milionů horďáků. Tak já doufám, že mi tady naskočí kompletní respawn. To je tak jako klasika. Se podíváme, jestli tam něco není, že bych to když tak vybil dřív, než tam... Než to spawnety na skriptovaný šuliny. Ty jsi přišel právě z YouTube. Tak to jsem rád. No jasně, proto to dělám, protože když to lidi nestihnou nebo nemají čas, tak tady to vydrží jenom 14 dní, jo? Tam si to můžete pustit kdykoliv, no. Je fakt, že já jsem teďka jako streamoval strašně malinko, protože poslední 14 dní jsem měl vlastně před státnicema. Nikdo, děkuji ti za follow, kámo. Děkuji, vítej. Jsem měl před státnicema, takže... se nemohl streamovat, jo? A teďka teprve jako je trošičku víc času na to, no. Nebo takhle, já se zase jako hodně řeším teďka cvičení a tyhle věci, ale čekaj, radši vytáhnu ještě tohodle. Tady se pak naskriptí 3 nebo 4, no ale méně, jo. Už se naskriptili, jo? Jsou oni. Yikes. Teď bych uvítal Méďo, kdyby se nepulnul, já bych rád dal domů sub. To asi... Bohužel no. Bohužel. Čekl jsem na šamana. Tak ještě na sebe natáhnu jednoho. Aby toho Méďu nezabijou. Bídu, no. A je celkem tanky, ale není zas tak tenký, jak by potřeboval. Teď zase natáhne tohle jary, doufám, že se aspoň vyhýluje. Jaj, ty kokso. Jediný případ, kde má smysl backpedaling, je, když máte slownutý Ovariora a držíte si range. Tak jako teď. Sice asi nemá charge, ale... Oh! Fuck. Tohle mé dělo, ale sklidně se s tím tankováním trošku. Jak o 26 mám cheap shot, tak to už začíná být rogu na rogu trošičku, no. Jakmile už tam máte ten první, tu první část toho standlocku, tak už to začíná být trošičku zajímavý, no. Tě otázka. Jestli jsme schopni sebrat jenom tohle. Zjistíme. Jo. Samozřejmě jsem si dal do makra cheap shot i s pickpockets, abych každýho humanoida, který ho cheap shotnu, tak abych mu zároveň vybral kapsy, protože jednak mi z toho padají tyhle ty truličky, ty už jsou pro mě kašedivý sice, ale hodně vám pomůžou v expení nebo ve skillení lockpickingu. A druhá z nich padají prostě peníze, že jo. Jako ono to jsou drobný, ale když takhle lockpicknete během expení prostě 3000 humanoidů, tak ono to něco hodí, že jo.
Šej, ty. Jo, oni mají zítra další státnice, kluci, jo. Ustý, ustý, ustý. Další spolužáci mají zítra státnice, ty bláho. To musím držet palce. Jo, vlastně vidíte, já nemám ten addon na to rychlý lootování, takže ono to nestihne, ta hra nestihne vylootovat tím pickpocketem dřív, než dám cheap shot, takže potom ty mobky lootuju dvakrát, když umřou. Hej, Meďo, ty seš jantar, ty vole. Totiž ten medvěd vám nepomáhá, on jako útočí na to, co na něj útočí, takže jelikož tohle toho ani nehytlo, tak jeden loot a druhý loot, vidíte? Že ta hra nestihne vylootovat přes to makro, protože to společně s cheapshotem, takže to nestihne udělat, takže prostě pak, ojojoj. Máme tady rogunku, ne, druida. Máme tady někde druidíčka. Yikes. Jdou po mně? Opa. Kde je Méďa, ty vole? Tamhle Méďa. Jo počkej, to jsou ty skripnutý, fuck. To jsme pěkně vprdeli. Ajajaj. Ne, on má luk. Tak to je v piči. No tak to je konec. Sorry Méďo, nechávám tě v tom. Každý sám za sebe. Jsem nepočítal s tím, že to druida, že to dotáhneme takhle daleko, že... Že budu muset jít, že tam vylezou ty skriptěný, no. No nevadí. Nemusíme dělat každý quest. Tak to nám failnulo samozřejmě. Já si nejsem úplně jistý, jestli ten druid po mě chtěl jít. Nevím to úplně jistě. Nicméně se kolem mě plížil ve steltu, ten addon je fakt skvělý. Ten spy je fakt výborný. Teďka jsem sám navíc nastavil ještě takový to, vám to pak ukážu, už někoho potkáme. Mike, dole už jsem konečně zjistil, já myslím, že tady není addon, on to umí tady ten. Že tam máte takovou jako tečku modrou. A když vás někdo sere, šikanuje nebo prostě si na vás dovoluje, tak si to změníte na červenou tečku, napíšete si tam klidně, proč vás sere nebo proč vás šikanuje nebo co vám dělal. A až ho potkáte někdy později, tak uvidíte tam tu černou tečku a hra vám zahlásí, hej, tenhle tě nasral, protože běžel sundat. Takže fakt super. To cením. No hele, plížil se kolem mě ve steltu. Pro mě jasná známka toho bránice. It is what it is. Jak dlouho cvičím? Tyjo. No. Už ne tak intenzivně jako dřív, ale bude tomu 12 let. Hele, já jsem vždycky sportoval na škole. Věnoval jsem se prostě, miloval jsem sport, miloval jsem tělocvik, furt jsem jde lítal, takže jsem byl jako přirozeně, vždycky jsem byl jako hubenej nebo štíhlej, měl jsem vždycky vidět jako břišáky. Až jsem si, i jsem žral jako prase, jo, prostě mladý kluk. Metabolismus, všechno v pohodě. Tak jsem si myslel, že takhle v pohodě, pak jsem odmaturoval, nastoupil jsem do kanceláře, začal jsem žrát jenom KFCčka, přestal jsem se hejbat, protože nebylo kde, že jo. Žral jsem píčoviny, no a vyšpekatil jsem se. Měl jsem metrák. A pak jsem si řekl v tom roce 2011 a dost. A začal jsem něco dělat. Takže jsem chodil na bootcamp, tam jsem se trošičku jakoby začal zlepšovat, ale furt jsem hledal hrazdy, chtěl jsem dělat street workout. A našel jsem pak první hrazdy, co se tady postavili. A díky tomu jsem začal dělat street workout a od té doby se mu věnuju, no. Čekaj, tam to ještě pop to. Tak. Ještě mi tady píšou.
Jo, jako, sorry, teď mi tady píšou z té firmy, co jsem, já jsem totiž pak zrušil to předplatný, jo, kde mi strhli ty prachy, jak jsem vyprávěl asi tak před půl hodinkou. A teď sledujte, jo, když mi napíše ty vole, napíše prostě mail, který má v profilovce prostě nějakou azijskou holku, hned to uvidíte. Prostě aziatka nějaká a píše mi mail, vole, ohledně toho, jo, tak mi řekni, jestli tohle to jako je důvěryhodný. Jestli máte reklamu teďka, tak já počkám. Jsou vůbec nejdůvěryhodný, že jo? Tak je tady někde ten druid ještě. Znovu ten escort dělat asi nebudu. To asi nemá smysl, nebo myslíte, že jo? Asi spíš ne. Resist. Jak může resistnout? To sám jako ten druid vyskočí a mám vanish. To v pohodě. Takže dobrý, zatím jsme měli Huntera a teďka Druida a oba jsme fucking komár, vole. A oba jsme dokázali zabít. Uvidíme, co se nás vyskočí příště. Tyhle nepotřebuju, tyhle máme. To je šamany a ještě koho? Že bychom šli udělat ještě jednou ten escort, teda... 2000 expů, no, se to asi jako nepoděláme. Kaš, 5 stamina. Třeba bude dobře prodat. Není to, kdo ví, jaký je Ringoš, ale špatný taky není. V HCčku, bych si za něj nechal zaplatit. Když tam se nemůže tradovat vlastně, ale... Vácečko by měl hodnotu prostě, no. 5 stamina, ty vole, to je biz, že jo. To by bylo super, no. Tady tolik tu staminu hrotit nemusím, tady si můžu dovolit klidně do té agility a vůbec to nějak jako neřešit. Tuto web by mě ten druh chtěl sundat. Kdyby ne, tak se neplíží ve steltu za mnou, když jsem na mopce. Tohle zaplať pámu za ten addon spy, ty vole. To nečekal. Každopádně už mi úplně, nebo z 90% mi umřelo prostřední tlačítko na myši. Takže tam mám zrovna nabindovaný vanish. Takže prostě ty vole vanishuju vždycky na třetí pokus. Někdy kolikrát ani to ne, takže musím mě kliknout tady ten bind. Takže teď už fakt jako tu novou myš potřebuju, takže hnedka zítra, až pojedu z té armády, tak se někde stavím a koupím si myš. Protože tady ta už je fakt jako, to tlačítko je dead, no. Já byl velmi 140, hustě. Fuj, co se stalo, ty vole? No tak jasně, že jo, tak to se byl asi pěkná hrouda, takže jsi měl asi i sílu, no, ale neboj se. Hele, takhle. V vozovkách problém je v tom, že když chceš přibírat, tak musíš ze všeho nejdřív dodržovat základní rovnici, mít větší příjem než výdej. A když chceš schazovat, což teďka schazoval, tak musíš mít menší výdej, větší výdej, než máš příjem, tak je logický. A když hubneš a máš tím pádem stavíš na základu toho, že máš menší příjem, než máš výdej, tak to bychom byli všichni slabí. Všichni, kdybychom jedli méně, než máme výdej, tak bychom. To jako auto. Natankuješ na 80 km a chceš jet 100 km. Neujedeš. Nemáš na to sílu, vole. To je to samý. Takže to se nic neděle. Jakmile už se někde ustabilizuješ a potom si vyrovnáš ten jídelníček, tak to bude se v pohodě. Proč nefunguje alert? Každopádně děkuju za follow a nevím, proč teda ten alert. Your will is not your own.
Tak, nechám trošičku tmavší kameru, nebudu tady dosvěcet kvůli komárům, ať tě úplně zbytečně jako nedráždím. Mám otevřený balkon. Takže tady bude malinko tmavší prostředí, ale... Kdo by byl zvědavý na můj ksicht? A ten escort asi dám. Vykosím tady ty na quest a půjdem na ten escort ještě. Ani nemusím vykosit všechny, protože nějaký zabijem mi po cestě. A uděláme ten escort. Když už tady jsme, hele. Nikam nespěcháme, nic nerašujeme. Hezky si užíváme gamesku. Tak vlastně proč ne? Všechny tyhle manuály už jsem taky odevzdal. Samozřejmě nejsme na HCčku, že jsem se nakoupil jsem si je na aukci. Prostě stejně to dělám v STVčku, že jo. Jakmile dignu 30, tak než vlezu do STVčka, tak si nakoupím všechny Green Hills of Strangleton a hnedka to tam odevzdám, že jo. Bam, půl levelu hotových. Čus, to není HC? Není, je to v popisku napsaný. Jednak je to v popisku napsaný, tam jsou většinou velice užitečné informace. A druhá, tady není tohleto logo. Jo, což samozřejmě nemůžete vědět, že ho tam normálně mám, ale číst popisky se určitě doporučuje. S ACčkem máme teďka pauzičku, dokud nespustí ten oficiální Blizzardino. Pak teprve to asi zkusíme, jestli nebudu už v armádě, nebo v nějaký další práci, třeba to vězení třeba nakonec bude, kdo ví. Tak pokud každopádně ještě nebudu nikde na výcviku nebo tak si to dáme i spolu to HCčko, ale říkali pozdní léto, no, takže to může být klidně srpen. Tak máš Nika v něm HC, tak Flygun taky lítá z letadla, má nikdo si nestěžuje, prostě jako... chápu, teďka se hodně streamuje to HCčko, tady jsme taky hodně jeli. Takže je naprosto normální, že se to předpokládá, ale nejedu ho teďka, no. Jinak to HCčko jsem si namdal, protože jsem tam měl takovýto potržítko CZ, jo. A mně se to tam nějak nelíbilo, to přišlo taky divný to CZko. Tak jsem říkal, no jo, co tam mám dát, ty vlastně LOL, XD, všechno tohle, co to už bylo zabraný. Tak jsem říkal, hele, jedeme HCčko, což v tu dobu jsme jeli HCčko, hodně, no, vlastně výhradně HCčko, tak si tam dám HC, no. Tak jsem tam dal HC, nebo mám tam HC. Ale neříkej, kamaráde. Spolužačka jde teďka 27. Já se dovím zítra, kdy jdu, no. Tak to držím pěsti. Jinak jsem koukal na fyzické testy, oni to zjednodušili ty testy. Tam už není žádný běh. Dřív byl ten, já na Cooperův nebo koho běh, jak běžíte 12 minut a musíte uběhnout XYZ. A oni to zrušili. Už je tam jenom člunkový běh, myslím, nebo tam... Co to tam je? Sedilehy, ten výkonnostní ten, jak jedete na zátěž, nebo takhle, 170 stepů a jaký přitom máte výkon. A co tam je? Celomotorák, nebo člunkový běh, nebo něco takovýho. A kliky, nebo co? No prostě každopádně už tam není ten velký běh, což je úplně halus jak svině, že jo. Prostě jít do armády, aniž by si dělal tady ten test, mi přijde jako dost zvláštní. Ale spolužák z vysoký, který u armády je, tak říkal, že to hodně zjednodušili, no. Tak teďka jako... Tady se panikařej. Ale nemám žádný ty, já nemám žádný pojízdy na sebe. Hele, BTčko, asi tě to nepřekvapí, ale seš jeden z mála, kdo takhle jako na poprvý reaguje. Většina lidí spíš řekne,
armáda, jsi zelený mozek, nebo jako co, ty vole, víš, tohle tamhle. A říkám, ty vole, každý si myslí, že jdu k armádě proto, abych ubližoval lidem, abych do nich střílel, abych jako byl zelený mozek. Přitom já jdu k armádě proto, abych lidem naopak pomáhal. Ne! To málem healnul, ty vole. Naopak, já jdu k armádě proto, abych pomáhal, že jo, lidem. Já musím nějaká přebrat okamžitě, agro všech, kurva. Můžete přestat mlátit toho méďu, ty vole? To mi chcípne, vole. To je píčus. A to je šéf, ten mage. O, ten mage je šéf jak svině. To je šéf jak hovado. Týpek mi teďka zachránil méďu, podle mě. Tak konečně se mi vrátilo, ty vole, že tady vždycky, když někomu potřebuje pomoc, tak mu vždycky pomůžu. Tak jsem rád, že se mi to konečně vrátilo, ty vole. Napsal něco týpek na to, nepo. Tak ještě tady dáme cheers, vole, kde mám cheers. Tak to je pašák, ty vole, ještě mi dal, hele, ještě mi dal svůj svitek, ty vole. Přesně, je to prostě přesně naopak, ale lidi to často nevidějí. A já vysvětluju, říkám, hele, jednak prostě já jdu k armádě, abych lidem pomáhal. Armáda není jenom válka, není fronta, týpek se samopalem, vole, a jdeme to zabít. To je prostě pomáhání lidem, když jsou povodně a další věci. A mimo to, díky tomu, že já a mě podobný chceme dobrovolně, tak kurva tvoje děti nemusí povinně, chápeš? To je přece ta největší benefit, jo. A teď nechci být jako úplně, teď si úplně nechci jako mazat indulonu kolem řitního otvoru, ale myslím si, že jsem inteligentní člověk. Jako, jo, řekl bych, že jsem inteligentní člověk, mám sílu jako prase a ty vole, kdo jiný by to měl dělat, než ne já, ty vole, a mě podobný prostě. Víš, jako, námitka, ty mě zle, ty vole. Jednotku ještě nevím, řeší se, mám dvě nejvíc, co bych chtěl, samozřejmě záleží na. Takhle, v armádě to je tak, že si můžeš něco jakoby vyhlídnout z těch volných míst, ale oni ti to nenabídnou, dokud neprojdeš všema testama, protože logicky, že třeba, když chceš jít na střelce, tak musíš mít zdravotní prohlídku na A bez omezení, včetně zraku a všeho ostatního. A teď jako ty se na to přihlásíš a teď z těch zdravotních neprojdeš, tak logicky tu práci dělat nemůžeš, jo? Takže oni tě nejdřív nechají projít tím kolečkem a pak podle toho, jaký budeš mít výsledky zdravotní a tak dál, tak ti nabídnou jakoby pozici. No já mám zatím s nima rozjednanou řídící letového provozu vojenského a teď nějak se přesně jmenuje specialista něco, prostě u vojenské policie, vojenská policie. Pomát krásný, ale společně na tebe kouká, nebyl lepší třeba hasič, ale já to nedělám proto, aby na mě společnost nějak koukala, chápeš? Já to dělám proto, že prostě chci tu práci dělat. To není o tom, že si honím nějaký kredit, nebo že chci mít na Facebooku prostě ve složce zaměstnání, že dělám v armádě. Ať si myslej, co chtějí ty lidi. Já jim říkám, co si myslej, a ono to tak není, jako jo, ale ať si to myslej. Jde o to, že prostě chci tyhle ty hodnoty chránit a chci tuhle práci dělat. Tak musím. Víš, to mě je právě úplně jedno právě, co si lidi myslejí. Teďka jako ty lidi jsou fakt fanatici, ta doba je úplně sfanatizovaná. To je fakt úplně neštěstí. No ale týpci taky pomohli, ty vole. Jo, tady prostě aspoň karma se konečně vyplatila. Že mých 10 skutků dobrých se konečně vrátilo. Že má smysl pomáhat, že vám to vesmír vrátí, vidíte to. Tak. Přesně tak. Co nám je do lidí. A nakonec, hele, vem si to jako s policajtama, jo. Policajti jsou na povrchu nesmírně nepopulární povolání. Každý nadává benga tohle, benga tamto, i slušní lidi. Jo, nějaký to furt prostě chlupatý policajt, ale ty vole, jakmile se někde jsou semele, nebo je nějaký problém, nebo něco, tak seš kurva rád, že tady jsou, a seš kurva rád, že jsou na takovýhle úrovni.
A vůbec si jako nespochybňujeme tu úroveň, jakoby, jo? To je stejně jak s MHDčkem. Lidi, co spochybňují úroveň MHDčka nebo našich služeb, jako je policie a tak dále, tak nikdy neviděli tyhle služby v jiném státě, prostě, jo. Takže... Vůbec bych to jako nepodceňoval. Přesně tak. Přesně tak. A u nás opravdu jako my si tady žijeme úplně skvěle, ty vole. Já vím, že prostě tady, vole, když si přečtete Svatý grál, což jsou ty vole, což jsou komentáře na lidé.cz pod článkama, ty vole, tak tady nevěříte ničemu, ale jako jak zákonodárná, tak soudní, tak výkonná moc u nás je úplně v top špičce. Není úplně nejlepší na světě, ale je fakt skvělá, ty vole. Fakt si nemáme vůbec kurva na co stěžovat. A každému, kdo si stěžuje, bych přál, aby ty vole žil někde v nějaký vole demokratické republice Kongo, vole. Kde nemáš nárok na to se ani usrat. Takže tak. No a co ta námitka? Tondo. S tou indulonou nebo s tím, že jsem chytrý? Já se poseru, ty vole, moje průdušky nebo cokoliv, co to je. Pardon. Viděl jsem, jo, on hraje ty, aha, štuky hraje kartičky. Tak asi nemá... Buď si nás nevšim, anebo nemá náledičku. Tak jako tak necháme ho v klidu. Námitku, inteligenci. Já tak inteligenční kvocient mám veletucet. To si myslím, že úplně blbej jako nejsem. Neříkám, že jsem jako genius, to bych ani nechtěl, to bych si ten život asi tolik nedokázal užít. Ale troufám si jako fakt sebejistě tvrdit, že blbej opravdu jako nejsem. Tak, já mám pocit takovej, že bychom se mohli pokusit solnout tady ten quest, protože tady se sbírají podle mě takový ty krystalky, který jsou i mimo dungeon, jsou tam v těch tunelech. A sice tam jsou elitky, ale dá se to jaksi taksi s Rogunkou se to dá jaksi taksi nějak jako zvládnout. Ale nedaj ti čočku, ty lidi si to netroufnou face to face, ty lidi to, podívej se, ty lidi si dovolují na internetu, to jsou všichni hrdinové, to všichni všemu rozumějí. Víš co, problém je v tom, nebo takhle, řešení je v tom, že to, za co lidi nadávají na internetu, z 90% jim to přijde legitimní, ale pramení to z toho, že o tom vědí úplnou píču. A ve chvíli, kdyby tě 1% sady těch křiklounů dokázalo konfrontovat face to face, tak ty budeš mít naprosto neprůstřelné argumenty, který má jako tyhle tvrzení úplně vyvede z míry. Jo, takže jsi úplně v pohodě, protože ty lidi píšou na internet takovéhle věci, protože nejsou konfrontovaní s tou realitou, oni nevědí, jak to je, oni, to jsou hovna na internetu, co tam píšou v těch komentářích a v těch, pod těma článkama, to je úplně mimo mísu, jako Češi jsou, vole, všechno, Češi jsou, vole, trenéři, vole, když se hraje mistrovství za hokej, Češi jsou ty, vole, prezidenti, vole, když se volí prezident, Češi jsou prostě jaderní fyzici, vole, Češi jsou všechno a přitom vědí o všem píču. Víš, takže ve chvíli, kdy mě pak někdo konfrontuje, tak já jsem schopný mu normálně, racionálně, v klidu argumentovat a pokud ten člověk je rozumný a je to otevřený nějaký opravdový diskuzi a není to prostě dezolát, který má prostě vyšroubovaný mozek, tak se dobereme i nějakému rozumnému závěru. Ale to se na tom internetu nestane, protože tam se tady ty dezoláti zhlukujou, ty vole, a všichni se tam jako přitakávají a úplně se prohlubujou v těch sračkách, o kterých vědí úplně hovno. Ještě hloubš a hloubš a už pak z toho prostě nemůžou ven. To je prostě tak, no. No jasně, hele, musíš se mět od tohohle prostředí. Bohužel tohle prostředí jako naštěstí pořád není jako dominantní. Pořád je tady většina těch jako lidí, co nejsou takhle mimo mísu, ale bohužel tady ty trotlové jsou víc slyšet, no. Takže to chvíle vypadá, že jsou dominantní oni, ale naštěstí to tak zatím ještě není, no. Ale my všichni normální, co tady jsme, tak stejně jako umíme vyhledávat informace na internetu a ověřovat si je a nebrat hnedka všechno, jak buví, jakou pravdu, co napíše Okamura na tyto statusu, tak stejně tak dokážeme i tady to odizolovat. To si myslím, že jako to nebude problém. Tak já musím nějak vyřešit už ten balkon, asi, nebo respektive světlo už tady potřeba. Když se takhle rozsvítím, tak to asi v pohodě. A musím nějak vyřešit tohleto. Tak já odezám tady ty questy, uvidím, co mi to dá dál. A zkusíme ještě tak ten dungeon, no. No. Jako dezoláti sami o sobě mě zatím moc neděsí. Děsí mě to,
že některé jako zahraniční mocnosti vynakládají značné náklady na to, aby tady tohleto prostředí tvořili, no. Což jako je fakt problém. Což je fakt problém. No jasně. To je přesně přístup jak mýho bývalého šéfa v práci. Ten jakoby první informace, kterou dostal, tak to byla pravdivá. Takže když jsi šel k němu stěžovat, byl nějaký konflikt a ty jsi šel k němu stěžovat jako první z těch dvou stran v tom konfliktu, jak jsi vyhrál. Protože prostě kdo šel první, tak taková byla pravda. Žádný vyslechnu si tebe, pak použiju tady tu věc mezi ušima, vole, tu šedou hmotu, vole, a udělám si vlastní názor. Ne, první, kdo mi něco řekne, tak to bylo, tečka, vyřízeno, vole. Ale víš, co mě sere, že prostě tohle se stalo třeba mýmu tátovi. Já jsem si prostě musel smazat svýho fotra, ty vole, protože začal přesně sdílet tyhle ty močky, jako. A když jsem mu jako říkal, že prostě to neuvěří, nebo že to úplně nesmysl, že prostě to, tak byl ještě vzteklej, že prostě... Víš? A nejhorší, víš, to je úplně horší. Jasně, hele, že jsem vole, weak-minded a nechám se, vole, tady sfanatizovat, dobře. Všichni nejsme, vole, brilantní, vole, odvážní, vole, nezdolní. Fajn, jsem slabý kus, vole. Dostali mě v pohodě. Ale kurva, nějaká retrospektiva, ne, ty vole. Jestliže, vole, tady budu házet dlažební kostky na Václaváku, že nás Pavel pošle do války a pošle nám povolovací rozkazy a on je půl roku v úřadu a nikdo nás nikam nepovolal, tak si přece řeknu, ty vole, aha, já jsem píčus, vole, já jsem se splet, vole, já jsem koko, že jsem se nechal, ne. Slyšel jsi nějakého dezla, tak tady by přišel a řekl by, ty vole, to jsme posrali, ty vole, my jsme se fakt spletli, měli jste pravdu, vole, po nás nikam neposílá, my jsme ale kokoti, jsme tomu věřili. Vidíte něco takového? Nevidíte, vole. Vůbec. Oni jsou šváby, vole, který dokážou myslet, vole, vteřinu dopředu a to je všecko. Víc neumějí, vole. To je fakt strašný, to je fakt strašný. Tyhle, přitom to nebejvalo, ty vole, nebejvalo to takovýhle. Vždycky byly lidi, kteří by k tomuhle měli sklony, ale tohle nebejvalo. Tady největší problém byly lidi, vole, co se objímali na louce, problém, v úzovkách problém. A rozmlouvali tady s Bohem. A všechno bylo v čilu, jako takovýhle agresivní dezinformační dezolátismus tady prostě nikdy nebyl. Já to nechci nikoho svalovat, ale jako Babiš se Zemanem tomu vytvářeli moc pěkný prostředíčko. Ale neřešme politiku, ale politika tady ne, to ne. Se omlouvám, protože jsme nechali zjít zbytečně daleko. Spolužák na bezpečnostním oboru, kde se neustále studuje NATO, EU, jasně, taky jsme měli teorii bezpečnosti, no. No. Že nejhorší na tom je, že prostě kolikrát, když to vidíš, tak pak máš úplně takový smíček, že... Protože ty víš, že mu to nedokáže racionálně vysvětlit, protože prostě má v hlavě omeletu. A fakt bys ho nejradši vzal a sterilizoval, vole, aby se v životě nemohl rozmnožit, vole. A víš, že nemůžeš. A to je strašný. To je fakt strašný. To je prostě země placatá a nevysvětlíš jim to, vole. A asi je fakt jako kousek pravdy na tom názoru, že, vole, se moc asi nudíme. Máme moc málo problémů. Tak máme na tyhle ty sračky čas. Až budeme muset, vole, 16 hodin šťourat, vole, do pole, aby jsme měli co jíst. A vole, budeme muset mít 8 dětí, aby nám dvě aby se dvě dožily dospělého toho, tak pak teprve možná tohle to vymizí, ale do té doby bohužel, no. Do toho přidej dvě špetky hyperkorektnosti, která už nám taky začíná pomalinku předůstat přes hlavu. A vole, myslím si, že naše vnoučata si mají na co těšit. Teda moje naštěstí ne, já žádný mít nebudu, ale... Vroučata, vole, naší generace se mají opravdu na co těšit, tyjo. Jinak, jak jsi tady psal, někdo tady psal s tím časem, pardon, to jsem ještě nevytal. Už to asi nenajdu, ale jo, já to beru jako jednu z věcí, proč tam jdu, že jsem bez závazků a mám hodně času. Takže s tím počítám, že mi to klidně může zabrat i víc času. Jako na začátku, když děláš normálně třeba u té vojenské policie nebo v tom řízení letového provozu, tak máš 7-24 denně. Denně, měsíčně. Vždycky děláš 24, pak máš 3 dny volno, 24, 3 dny volno, tak je pořád do kolečka. Ale chtěl bych pak jezdit na mise. Jezdit jsme na půlroční mise, že do zahraničí a to bych taky chtěl jako vyzkoušet. No. Chtěl bych právě lítat po zkušenostech a to. Ježiš, co tady se hrotí.
Pardon, já to nevyřeším jednu, jak on se jmenuje. Omlouvám se, tak už jsem tu. Jo no, krátné mezi uši, ty vole. Jo, měj se dobře, vidíme se na záznamu. No, a pak vole, oni tady třeba jako šíří poplašné zprávy a nechápou hranici mezi jejich bezvládstvím, který oni nevidějí, a trestným činem. A pak jdou k soudu a ten je odsoudí, protože prostě spáchali trestný čin prokazatelně veřejně na internetu, ještě se tím chlubějí, jenom to nevědí, že spáchali trestný čin, tak je odsoudí a oni to tady přirovnávají, ty vole, k protektorátu. No to bych se posral a přísahám bohu, ty vole, jestli já nebo kdokoliv vole v mý generaci někdy se strojí stroj času, tak tyhle zmrdy narvu do první várky, vole, a pošlu je, vole, do protektorátních dob, vole, aby si zkusili, jaký to je, vole, mít proces protektorátu. Ty vole, to bych, ty vole, vlastenci nad vlastence, ty vole, pak ještě, vole, takhle kroutěj historii, ty vole, to bych z toho úplně jako, rogunka. Ajčajčajčajčaj, Warrior, jsou tři. Opa, papapa, kde máš prístah, hm? Jaj, co? Byl jsem ve steltu? Já neřekl, že jsem nebyl ve steltu, ty vole, jsem tady s váma povídám, ty vole, ani nedám stelt, ty vole. Jsem rogunka, víc, co bych dělal ve steltu, ty vole. Miss? Dodge? Ty vole, co to je za... Ne! Co to je za rogunku, že mi všechno dodge nemysne? Help. A to je 2.30, tak proto. Proto jsem mu všechno, protože jsem dodžnul a mysnul a tak. No. Jo no, je to fakt těžký a jako musím říct, že mi docela dlouho, ale Hillman, a co to je, Cloak, ne, Vesta. Že mi docela dlouho trvalo, než jsem se do toho dokázal opravdu jako emočně oprostit, no. A definitivní zlom asi přišel, když se tohle co stalo z mýho otce. Tak to už jsem úplně vzdal, se z toho nějak jako, fakt jako výrazně vzrušovat a... Tady máte mimochodem truhličky, na které můžete farmit lockpicking. Ale já jsem skoro na svém potenciálně maximum, 120, 130, no, že maximálně 3. Pokud mi procne teda skill, tak maximálně 3 ty, no, 3. Tak Alice tady zdá se teďka chvilku budou bezprizorní, takže můžeme běžet bez teltu. No zkusíme ten quest, jestli dokážeme solnout teda. A když tak máme pak tady ještě questy, něco pak ještě odsaď vemu, ale nějak si poradíme. A tady jedna truhlička je. Taky zkusíme, jestli nám procne, můžeme všem samozřejmě zelený. Takže tady. A pak. Jo, proclo to. Tady máte prostě truhličky na trénování, no. Na těch 100 plus, no, skillu. Do těch 150. Na 150 jdete potom do Badlands, do té pevnosti trpasličí. No a pak už jdete Searing Gorge a pak už to doděláte v BRDčku.
No hele, já se na to strašně těším. Problém nebo problém? Faktem je, že většina lidí má ten základní výcvik jakože nějaký jako nutný zlo, když jsi do armády, jako nějaký, kde na tebe budou křičet a budou na tebe zlí a budou prostě tě nutit vstávat brzo ráno. A jako jo, ale my jsme se shodli s tou spolužačkou, že to vnímáme spíš jako vzrušo, jako zábavu, jako challenge, jako takový tábor. Jasně, že to bude drsný, nebude to jako úplně sranda, ale prostě jako tábor. Prostě fakt se na to těším. Těším se na to, že ty vole, jsem teďka 15 let dělal v kanceláři úplně nudnou práci, ty vole. A už jsem ji nemohl ani vystát. A já se strašně těším na to, až prostě budu zažívat takovýhle věci. Strašně se těším, že si v té práci budu dávat fyzicky do těla, protože teďka jsem se strašně neflákal, ale prostě osobně v kanceláři, osobně v kanceláři. A tohle bude úplně něčím jiným. A to se fakt těším. Fakt jako jo. Jo, vidíte, že ono takhle pomaličku by tenhle takhle asi šel solnout, no, proto jsem ho vzal. Nevím, jestli asi bych ho dokázal, jednoho bych asi dokázal i zabít, jako. Ale tady bohužel, kdyby tady byla nějaká grupa, co by zrovna šla do dungeonu, by to bylo vymlácený, bylo by to fajn, ale to bohužel jako není, no. Tak zkusíme schválně, jestli dokážeme sejmout, no. A tady ve stealthu, ty vole. Ale ty ve stealthu mají, ty mají malej agro range. Takže já to se těším. Jako hales, zase jsem takový jako stejskavý, že jako byť 6 týdnů, že jsem tam 6 týdnů v kuse, dřív to bylo 3 měsíce, s tím, že si ale ve čtvrtek večer končil a v pondělí ráno měl nástup, takže jsem měl prostě 3 dny volno a mohl si jít domů. Tady to teďka kvůli covidu se změnilo jako ledas co z jiného, tak i tohle. A máš 6 týdnů v kuse, což je efektivnější, oni v tom našli jako spoustu výhod, proto to takhle nechali. Takže jo, bude to takový jako byš úplně 6 týdnů mimo domov, jaký zvláštní. A tak jestli se jezdí na 6měsíční směny, teda směny mise, tak si musím zvykat, no. No, taky jsem se snažil, aby mi to vyšlo na srpen nebo na říjen. Protože jako kopat okopy, jako když je v listopadu nebo v únoru, když je jako venku minus Bůh ví kolik, to nechceš, no. To nechceš, to radši to vedro. To radši to vedro, než tvrdou zem, hele, akorát. Takže souhlasím, no. Já doufám, že to stihneme ještě ideálně v srpnu, jako já už jsem byl loni totiž. A ten náborář, tak jsme se nakonec domluvili, že to necháme, až udělám bejšku, ať už mám jakoby vyšší vzdělání a třeba i chytneme nějakou lepší pozici díky tomu. A sliboval mi, že se to pokusí potlačit, aby se to stihlo v tom srpnu. Já jsem říkal, hele, já v říjnu zase začínám další akademický rok jako na magistra, že jo, to. A on říká, se pokusíme, v srpnu se tam hodně chodí absolventi z toho, no. Absolventi z akademie, takže zase nevím, jestli tam vůbec bude místo, no. Uvidíme, jak to dopadne, ale ještě se nestalo, by to nějak nedopadlo. Tak, tam se asi nedostanu. Teď uvidíme, co natáhnou kucí. Natáhnout to tady? Nenatáhnout, co? To bych musel být kokot, natáhnout to sám, dotáhnout to sem a vanishnout. Ha, natáhnout. Těba ještě jedna princezna tady. Dobrý, ne, to není princezna, to je prístka. To je prístes, ne princez. Ne! Nestihl jsem to jinknout všecko, vole. Tak se počkám, a to už by mohl být poslední, pak už bychom mohli být ready. Měj se BTčko, měj se krásně, když se stavil, čau čau. Taky se budu těšit, kámo, hoj. Pojď. Paní pomůžu teda. Bych měl úplná kunda, těma jsme pomůžu. Tak. Takže jo, takže tenhle quest šel teda solnou, tak jsem předpokládal. Yikes, tenhle quest. Fuj, tajbo. To je, by the way, kdo sledujete Atremise? A viděli jste, jak umřel v Ashen Vale s Huntrem, tak tohle je přesně ten quest, kdy vlastně vy zabodnete ten
tady. Tady. Zabodnete ten totem do té hromady a oni na vás jezdí vlny těch medvídků. Tak to je přesně ono. Tak to je fakt strašný quest, ten jakoby, ten jsem jen tak solnul, ten jsem jen tak solnul i na votlku, jako jo. Takže, nebo jakoby na nižším levelu, ale i tak, i na votlku se u něj člověk zapotí a to na votlku s tím Protection Warriorem solujete dungeon, jako jo. A on chudák asi se ho neuvědomil, že ten quest a šel ho na C-čku solo, no. A ještě na nějaký 24, takže prostě u toho vypnul a... Fakt jo, jako mě krve asi hodně taky nikdy nebrali, ale já jsem roky chodil darovat krevní plazmu, takže s tím jako problém nemám. A krevní plazma to je fakt široká jehla, taková verzatelka, to ti vycucne hodně krve, odstředí to odstředivkou, z toho odstředí tu plazmu nebo nějaký oddělí a krev bez plazmy ti pošle zpátky, takže jako na to s tím problém nemám. Spíš jako se musím hlídat na nějakých party, co budu ještě předtím, tak se musím hlídat, aby po odběru ty krve neřekli, aha pane, tak vás teda jako rozhodně nebereme. S tím musíme být velice opatrný. Ty vole, dneska máme 6 HKček, jo, ty vole. Ajajaj. Ajajaj. Dobrý. Argunka je skvělá, ty vole. To je přesně na tohle to dělaná. Jo, prostě proč by se tady patlal a hledal mě tady, když jde evidentně třeba někoho protáhnout dungeonem. Jo, patlá se s náma ten mrzák, co je tady mezi Stonetown Mountains a Barents. Ten tady furt zabíjí ty questový MP, ale... Ty vole, můžu zabít prísta? Dokážu zabít prísta? Asi jo, že jo. Jako undead mám proti prístovi výhodu a to sice Will of Forsaken. Jako Fear Not Undead je prostě nonsense. A navíc to kloťák a na těchto low levelech pro mě ani ne, protože nejsem kudlička ND, nejedu backstep, nejedu ambush a tyhle ty věci. Ale ve chvíli, kdy jedete kudličky a máte ještě improved ambush jako s kritikálem, tak to one-shotnete prostě přístákně na tomhle levelu. Protože má prostě nula armoru, málo HPček a prostě tím krytem embuše, tím ho prostě zničíte, vymažete prostě. Což není tak horký tady u toho mečičkovýho, ale pořád je to z damage docela v pohodě. Tak, už mám 130, takže už to zase necháme bejt, necháme to tady po ostatním rogunkám. A nebo za ten quest, jestli to něco zajímavého aspoň. Není. A ten Freedom se rozdává. Aha, tady. Tak, tím, že jsme udělali Ashen Veil Hunt, tak tady můžeme teďka nabírat tyhle ty questy. To jsou questy z mobe, kterým jsem zabijete a padne si quest item. A to bychom asi mohli udělat společně s tím. Tak já půjdu vrzda quest, přelítneme a já si půjdu prostě mocí kolču. Pokračujem dál. Štuky fakt jede bety, no. Štuky jede kartičky, tak dneska jsme bez štuky, ho nevadí. Asi si od nás potřebuje odpočinout, což jako chápu. Já dneska jsem šel si udělat pasové fotky. Hned po mrtvém, jo takhle, jasně no, tak hele, otázka, co se na tom plese všechno vyváděl. dneska jsem šel si udělat průkazové fotky, protože potřebuji sobou průkazové fotky. A sice jsem nemocný, ale v opatrovejše fitko, kam jsem kdysi chodíval, tak jsem říkal, tak se tam na chviličku jako zajdu. A potkal jsem tam kamarády, tyjo, s kterýma jsem kdysi se potkal právě v tom našem gymu v Ersku. Prostě po letech, fakt strašná halus. Tak jsme se tam společně nastojkovali a bylo to strašně fajn, no. Vzpomínali jsme na starý dobrý časy. Tak, já než přeletím, tak jsem v rychlosti skočím pro streamovací kolču a hnedka budu zpátky, přátelé.
necháš doma? Tak. Tak, jsem zpět. Je tady to na skačkou. Asi teda ještě. Tak Hanička vás zdraví. Tak co tady máme? Tohle méďu. Zavřeš ještě tak prosím? Zavřu hned, jenom přesunu věci. Čelíte. Shadafuck? Tak já než... Jo, tohle ale nezabiju sám, to je 1.30, toho sám nezabiju. Toho zatím necháme bejt. Půjdu tady pro tohodle a uděláme tady ty věci. Jo, počkej, ještě tady to. Ten nálet na tu elfskou vesničku. Tak to uděláme ještě taky. Každopádně, streamovací kolče je ready. Tak, na zdraví. Co? Chceš? Počkej, jaká první? Ale počká se nemocně, radši se napě první dej. Hrozně. Takže streamuješ. No tak... Nemusím přece zalíst do chcípací jámy a tam umřít, ale nejradši bych to udělal, no. Tak. Až podezřele, se nám dneska daří ve World PvPčku. Zatím všichni, co nás napadli, tak nakonec se rili držkou do země. Tak čekám, kdy se to hrozivě zvrátí a z gangbanguje nás tady nějakej 60-kový alík. Ideální by to bylo teďka při tomhletom escort questu, nebo escort, to takový jako assault quest spíš, kdy vlastně nemůžete dělat vůbec nic, no. Takže doufám... Ne! Čeká na respawn té mobky, teda toho NPCčka. Hello. Tak naštěstí to není HCčko, takže si můžeme v klídečku na partu a udělat to společně. Dobrý, tak ten nakonec zvládnem. Ve dvou už je to úplná brkačka. Ono i v tom solu, jenom potom, co tam jsou naskriptení, vlastně leze do toho baráku, něco tam vykosíte. A teď tam jsou naskriptěný mobky, že tam nalítne, já nevím, 5-6, jako dost mobek. A jenom nesmíte být jako moc hr, tady s tím to ani nejde, ale třeba s Bajem nebo s Paladinem, tak tam hnedka mrdnou nějaký AOEčko, všechny na sebe natáhnete a to pak jako těžko dáte, ale pak tam skáčete po balkónech, aby si to... Zajímavý? Jo, dobrý. Já myslím, že když si zapnu... Jo, viděli jste tam... No, už to se dokážu ukázat. Pak si všimněte, jak má tady u portrétku má ten kamínek. Ten modrý je, že je v pohodě, pak se může dát na žlutej nebo něco a červený, že ho chcete jako sundat. Když vám něco provede, musíte tam se i co vám provést a když ho potkáte potom za měsíc, tak vám to ten addon jako řekne. Hele, tady ten zmrt tě šikanoval na low levelu tam a tam, no a vy mu to jdete vrátit. Na 23 jsme chtěli, jo? Opa. Proč zase cheap shot zase není žádnej, vole, cheap shot, kurva? Jo. Jak to? Up. Hopapa. Ten Hunter se rozhodl vůbec nic nedělat, kámo. Tak jebe mu. Hlavně, že nám tam šikanuje low level. Dobrý, pořádné rejme držkou v zemi. Ten Hunter to dobře zahrál, jo no. To byla takzvaně taktika, budu se tvářit, že se mrzák, třeba mě nechají bejt, vole. Ty vole, teď jenom střih k tomu týpkovi, ne? Jak tam sedí na tom vozečku, vole, nemůže mačkat, vole, tu svoji bezbariérovou klávesnici, ty vole, ne. Tohle ani v legraci, dobře. Z
Jsem na něj vystřelil všechno, co jsem měl, vůbec jsem nemusel. Nicméně pořád s náma někdo ještě dneska nevytřel, no. Ten Hunter to dobře zahrál. Špatný ten. Opa. Farewell. Jo, on běží, kurva. Hlavně... Ne, to byl boss, to by dostal Days. Mně se zdálo, že jak byl rychlej ten Hunter. Že jako... Měl aspekt v čítách, ale to by dostal Days, pokud jsem ho trefil, ale to nedostával. Tak on asi minor speed nebo něco. Hej, co se stalo s mým? What the fuck? Počkej, něco špatně. Ty vole, jak to nevím. Zapínal jsem tady něco, čemu se říká loot. To je totiž to moje makro, že cheap shot dává i... pickpocket, takže... lootuju prostě někdy dvakrát, no. Že prostě ta hra nestihne vylootovat pickpocket a cheap shot rovnou, takže ten loot zůstáváš potom takhle po fightu, no. Pardon, omlouvám se. Vysmrkám se, jenom to tady musíme tohleto udělat. Opa. Tak, teďka jsem přiběhl na skriptěnech třeba 5 mobek. Tak musíme být velice opatrní. Miss. Jak můžeš undeade, ty vole, ze steltu missnout, cíl se nehejbe a neví o tobě. Tak, a to je všecko. A to je všecko. Zabijem tohle, je to vyřešený. Tak, děkuji pánové. Poroučím se. Tak, tohle bychom měli. Tak, ten kapesník potřebuji nějaký, očkej. Dejte mi sekundičku, prosím. Pozbíráme teďka ty v uvozovkách rare quest itemy, co tady padají z těch, co začínají ty questy, tady z těch jedna mobka tady. A tam to tady nestraší. No a asi by pomalu mohl přijít Dingoš nějaký, no. Jaj! Wrong way, ty vole. Chtěl by to ještě tohle, ale to by tam musel někdo být s náma. Tohle to asi... 1.30 o 5 levelu, no, nevím, jestli bychom ho solnuli. Možná kdybychom se s ním hodně paplali. Teď to ještě navíc u těch Night Elfů, co tam jsou ve steltu, takže tam asi ještě nějaký natáhneš. Zbytečný trouble za málo expů. Já bych to zatím nehrotil. Tak po téhle cestě proudí, kostřička, proudí strašných alíků. Tady jakoby, uvidíme co teďka, ale pokaždé touhle cestou jdu, tak prostě co minuta, ani ne, tak se mi něco běží. Takže jako ze správnou rukou musí běžet mimo hlavní cestu, že jo, to je jasný. To je ten quest, asi já ty vole zatím nebudem. To je těžké jak prase. Na solíčko. Tak než uděláme tady tu... Shadumbru, to je nějaká ta kočka, co tady ta jako šelma kočkovitá, co tady chodí jako sem a tam. Spíš tady jenom sem, ta asi umírá velice rychle po spawnu, takže se ji pokusíme vychmátnout. Potom tady je
Tady je pak ještě jeden pašák. Skryl takový elementál, ale my jsme na to ještě low level. Nám to ještě ten quest nabízí, takže ještě nemůžeme mít. No a pak je tady ještě jakoby média humanoidní skrylky pod item, no. Na questy. Tak to jsou tři questy, nebo dva, tři tady s tímhletím questy, na kterých teďka asi uděláme zbytek levelu. Tak tady na HCčku se samozřejmě muselo obíhat zleva, protože tady jsou ty vole, no já nevím jestli jsem v bezpečí ve steltu, když je to lepka, ty vole. Asi možná spíš nejsem, co? Tak to radši obejdem. No a tady by měla chodit Číča. Aspoň tady si dobře pamatuju, tak je to Číča. Pak seš, Čičinko. Mám takový pocit, že jsme tady byli i s Magem na HCčko a že jsme si sundali i na HCčko. Pardon. Abyste mohli získat tyhle ty quest itemy, znamená tady ten ne, tady ten a tady ten. Tak musíte mít hotový quest Ashen Vale Hunt. Ten quest není vůbec těžký, dostanete ho v hlavním městě nebo v Crossroads, myslím, někde v Barents. A spočívám v tom, že vás ta mobka, nebo to NPC, co dá ten quest, tak vás pošle sem ten quest jenom odevzdat, to je všecko. Jak vám to splníte, tak se vám tyhle ty questy odemknou, ale vypadá to, že Koča je na respawnu. Koča je asi na respawnu. Nazdar chlapé, čau. A tady je Koča. Tady máme. Tak pojď, Čičinko. Jela se zrovna vrací. Tak evidentně o ní neměl nikdo zájem. Tak stihla cestu tam i zpátky. Tady pak nahoře je ten příštěrný quest. To je nějaká 29. A ten quest dostanete tady a jmenuje se... Vole. Calling... Ne. No je to tady jeden z těch questů, co vám dávají v tom, v horách. Tak asi zastavím, aby mi nikam nezdrhala. Nazdar, Jintoniku, jak se dá říkám, ho. Taky pohodička, já jsem teďka nachcípaný, což mi jako dost sere. Jako chlapi dokážete pochopit, jak moc špatný to je, když má chlap rýmičku a všechny další věci, že jo. Tak, tenhle quest máme. Jdeme dál. Další máme, tady uděláme médiu. Tady tomu questu, já bych se mu ještě zatím, nebo víte co, podíváme se sám náhodou nějaký nešťastník ještě, který byl taky dělal ten quest. A ve dvou jsem klidně ochotný se do toho pustit, ale jinak se mi do toho jako nechce. Protože je to dost nepříjemný quest a poměrně i zdlouhavej na ty vlny a tak. Je to docela dlouhý fight. A já strašně nemám rád, když vedu takhle dlouhý fight a potom hebnu. A ten quest nemám, takže spíš bych na to šel, až budu líp připravený. Hlavně levelově teda. Ale mrkneme se, nikdo není. Vražda, smrt, zabití, jo, je to tak, no. Ha, hubu. A to bylo na Mountovi, takže to můžeme asi rovnou zapomenout. Jak říkala moje prababička, když máš level 26, nemůžeš zabít Alíka na Mountovi. Moudrá to byla žena. Tak já tam teda nakouknu. Co mě trošku vadí, že mi to ten addon nezahlásil toho Alíka. Hele, jenom, ne! Invite, prosím, invite. Invpuls, prosím, pomůžu. Yes.
jsou to ty říci, co byly teďka, to jsou oni. Jak jsme teďka spolu dělali ten assault. Jsou oni ty říci. Kde je banner, vole? Where is your banner, vole, ten tu není. Teď je tady. Yikes. Dobrý, tak takhle se teda uděláme, no. Když tady jinak Blizzard tady jinak nedá, teda pokud jim přijde nějaká 60, nese smahne nás tady. To je šikovně, jdem každej svojí mobku, ty vole. Proč to tahá takhle? Je to další vlna už, jo, nebo? No proč to tahá, mi tam přišlo, že to nebyla další vlna, že to natáhlo moje z okolí. Jak třeba čaj teďka, ty vole. Jo, jak prosím vás? Jak to, že jsem nedělal ten quest? S tím papouškem v té lodi. Tak mu dáte tu sušenku a otevřete tu truhličku. Přitom ale recept na čaj už mám, ale těch 10 čajů za ten quest jsem nedostal. Za to budu muset podívat, v čem je problém. Nebo není to jen pro orky? To se byl boss, jo. O, co to? To byl pět. To byl jenom pět. No tak tady ten quest, prosím vás, dělal chudák, tyjo. Dělal chudák Atremis solo. S Huntrem na HCčku, no. Tak tady rypnul 24, myslím, nebo co kdo. Tuhle tu šílenost, pojďte se těch mrtvů tady, to prostě solovat je, to je sebevražda. To mi bylo úplně líto, no, že asi si neuvědomil, že to je tady ten proklatý quest, pojďte se těch mrtvů. To zabíjet sám, to je fakt šílenost. Ty vole, ne, další banner, what the fuck? Teď nebudeme vidět, který jsou naše, který jsou jeho, ty vole. Ale už ten hlavní. Lol. Mě tady stává strašnou bídu. To by byl nějaký košík po něm. Nebo co, asi si pamatuju dobře, nějaký košík a tady, jo. Tak jo, tak to bylo příjemný. To bylo příjemný a bylo to navíc. Ale. To je ten Hunter. Dáme si double slow, ať máme jistotu. Já budu muset fakt vaniš mačka to má ručo, protože... Počkáme, jestli na někoho zautočí schválně, jo? A mě možná uvidí, ty vole. Čekáme, jestli se na někoho z těch zautočí. Aha. Tak nezautočí. Tak mu to jednou asi stačilo, no. Dá se pochopit, dobrý. Není důvod ho reskillovat, samozřejmě. To není on, 0-0, to je jiný Hunter, ty vole. Vidíte, že nemáme žádný předchozí souboj. To nebyl on. Tohle bude, ne, to je 21, to je nějaký low level. A je tady s Warriorem.
chcípnem. Upa. Domy mám rád, domové jsou v pohodě. Tak, tady bychom se mohli, je počkej, ale tady se, tudy se nedostaneme, protože tady mají Alici zase nějakou... Tady mají Alici zase nějakou jakoby svoji pevnůstku, ale... Teď se na to nejdřív vemu tady na toho questovýho, jestli to, aby nám z něj padla, když tak ta. Aby nám z něj padla, když tak ta věc, ta quest. Se vrátím tady na jezero, udělat ty věci. A blbý, že jsi takový jako vytelený naproti té elfský haciendě, ty vole, tak tam vás jako všichni vidějí. To je takový jako nepříjemný, ale tak tohle je vyřešený. Ačkoliv víte co? Kolik je tohleto? 2000 expů, 4, 6, 7, 10 000 expů. To nám stačí na level už. Tak jen tady sebereme ještě Méďu a dingneme level. Jezírko můžeme zatím nechat jezírkem. Tak, tady chodí týpek, který se jmenuje Ursangus. Je to prostě trošku jiný Méďa než ostatní Méďové okolo, no. Takže se ho pokusíme se ho tady dohledati. Z něj padá taky na 100% quest item. Ha, to je on. Tak jako druhý, mě viděl. Mě vyčenichal určitě. Moje smradlavý nemrtvý nohy. Nemytý asi taky, ale... Máš pět combo pointů a mysleš. Aj, jsem si nevšiml, že to je krvácení. Tak. A je to. Všechny tyhle ty questy, co jsme chtěli, tak máme, tak já se vrátím a jdeme vode z dávačky. Populární část expení. Nejvíc satisfying. Tak odevzdáme, co odevzdat se dá. Jedna hlava, jedna packa. V pořádku. Jo, ty satyry ještě musím pak dodělat. Není to moc rychlý na offhandu, ty ve? Určitě trošku rychlý na offhandu. No, jasně. Ale hezký mečíček. Tak. 2-6. Krásně to vyjde. Tak přelítneme. Nevadá. Co je z tohohle? Leather. Oh, to není vůbec špatná, ty vole. 7 agility, 6. Já mám úplně stejnou. Jenom mám o jeden větší armor, protože mi to neukazuje jako upgrade. Ty vole, tak to si děláš kozy. To jo, no, tak to je halus. No, tak to nic. Čekaj, píše neschválně štuky mu, jo. Whisper.
Mohra teďka ty kartičky, no. Report. Reportáro. Jsem si nevšiml, že streamuješ. Chyba. Pokecáme příště. I skandálníku jeden. Měj se nejlíp. Jdeš hoňkat? Taky vlastně ne. Anička je už doma. Pohoňkat Lálo. Tak, je s podivem, že nás dneska žádný Alík nedokázal sejmout. Ale sami jste viděli, jak to s nima dneska vypadalo, no. Byly to takový zvláštní PvP Alíci, no. 30 paladin, tak to by bylo oříšek, no, velikej. To by byl velký oříšek. Tak a s velkým dingošem, jo, tohle to ještě musí dávat. Reduce cooldown. Minutu a půl. To je huge. Jsem se nevšiml, že je takhle, že to je o tolikhle, to je o minutu a půl snížený cooldown na vanish a blind. Blind ještě nemáme, to je až nějaký 30 nebo 32 nebo tak něco. Je to tam, ding ding ding. Tak. Tak jo, kamarádi, tady to dneska zapíchneme. Jak jsem říkal, jako marot to nechci moc přehánět, takže půjdu chrnět, stejně už jde má hnička a ta ráno stává do práce. Takže to. Takže kamarádi, děkuju, že jste se stavili. Děkuju moc, bylo to fajn vás zase po delší době vidět. Mějte se krásně a jak bude nějaká příležitost, tak zapínám stream zase, nebojte se nic. Tak se mějte hezky, dobrou noc a užívejte. Čakos.